Tak určitě zdraví vás Pizik 3 u dalšího dílu na Minecraft SX Mysteries. Já si zase musím dát dolů židlu trochu, abych byl přímo k tomu mikrofonu. Tak, stojíme zde a užívám si krásný východ slunce. Ježišmarja. Zase? Tak, zase na našem mostě. Tak. Opět se stalo něco nového. Tak, za prvé. Zde, ovce. Nabarvili jsme na více barev a rozmnožujeme, aby jsme měli více barev té vlny. Takže máme to rozmanitější. Tady máme kaktusy. Co dál? Změnil se tady tenhle ten prostor. Ten, myslím, že tam byl ten plot a tohle. Tak tohle Steve předělal na tohle. Jo, tohle je jeho zásluha, když tak. Tak. Potom tady se vlastně nic nezměnilo. Tak, schováme. Víte, už mám nachystaný materiál na dnešek. Hned se dozvíte, o co jde. Tak, koukejte na to. Z minula máme spoustu. Spoustu surovin teda. A jak vidíte, horečka už jsem zase nazbíral další, takže to už ale tak při kameře dělat nebudu. Možná třeba v 10. díle nějakou obří těžírnu uvidíme. To se všecko vidí. Ano, teď další věc. Opravil jsem si znovu krumpáč, ale tentokrát jsem si ho opravil trochu jinak. Ta-da-da. Jmenuje se to můj Endless Pickaxe 5. To znamená nekonečný krumpáč 5. Neboli krumpáč bez konce 5. A jak vidíte, je na něm efficiency 5. A to znamená, že musíte skřížit dva takéto krumpáče, akorát s efficiency 4. Prostě dva úplně úžasné krumpáče jsem musel skřížit, abych dostal tady tenhle ten úplně eber super krumpáč. Takže takhle, dneska je pondělí, natáčím a to protože nejsem ve škole, protože zase marodím, takže chápete snad, ne? Rozhodl jsem si vždycky to střihnout, když budu kašlat, protože mě to, když jsem se díval na moje video, tak mě to sralo. Ano, a teď jsem ukázal ježišmarja věc, kterou nechtěl ukazovat. A ano, tady je další věc, Steve předělal trochu tu stáj, aby vypadala trochu k světu, možná tam dám ještě něco. A na vrchu taky to trochu předělal, vypadá to parádně. A teď ta věc, na které jsme včera makali celý den od rána do noci. Tohleto. No samozřejmě, že to není všechno tady tohleto, ten strop se mi sice nelíbí, ten musím předělat. Ale já mluvím o tomhle tom. Přesně tohleto jsme dělali. Já bych řekl, že se nám to povedlo, tohle jsou pilar kvarc bloky. Vždycky jsou tři, tak kromě tady vrchního to jsou čtyři, pak glowstone a tři, glowstone tři, glowstone tři, glowstone a tak tady dál. A toto je polished granite, polished diorite a polished andesit, myslím tak nějak, andesit, nebo andesit, já nevím. A takhle to jde jako schody dolů, taková spirála velká. A tohle jsem dodělal až dneska, tady tyhle ty části. A ten strop, ten jsem taky dělal, jenže ten se mi nelíbí, tak ten asi zruším a nakonec tam dám nejspíš nějaké. Nějak to ještě upravím, ale ne teď. Tak, a teď skočíme dolů a to je hlavní téma dnešního dílu. Dopracovali jsme tady na tomto a teď začínáme makat ještě na těchto chodbách. Vidíte, jsou hnusné stounové, někdy štěrk, někdy hlína, někdy úplně nějaká ruda třeba. A tak jsem vymyslel design. Za prvé, tohle. Vím jistě, že boky budou vypadat takhle. Sníh. A nad tím bříza storčí, takhle postavená. Ale nejsem si jist, jak má vypadat podlaha a strop. Podlaha vím, že bude cestička z břízy a strop takovýto znak. To vím. Ale nevím, jestli bude na podlaze tahle ta bříza, jako okraj břízového dřeva, a na stropě vnitřek břízy, anebo naopak, že bude vnitřek břízy na zemi a na stropě okraj břízy. Prostě nemůžu se rozhodnout. Přemýšlím,
Ale spíš se přikláním k tomuto řešení. Když tak můžete napsat, co se vám líbí víc a jak to tak kontroluju. Nevím, mně toto přijde až moc výrazné, ta podlaha. Nevím, nevím. Ale asi to tak udělám. Bylo to rychlé rozhodování. Rozhodl jsem se to zapustit. Dva bloky dozadu, takhle. Vidíte, takhle, a pak už bude pokračovat stonová chodba. Tak, tohle jsem vymyslel sám. Akorát mě napadlo, že sem dám sníh a Steve řekl, že je to dobrý nápad. Pak jsem přemyslel břízu, protože břízové dřevo mně se moc nelíbí jako v originálu, jako suché. Je podle mě takové prostě suché. A proto jsem teda vymyslel ještě k tomu tu břízu. Teda, ježišmarja, co to melu. Že mně nepřijde obdělané dřevo břízové, mně nepřijde zas tak hezké. A proto jsem k tomu, jsem z toho vlastně udělal surové. Ne, surové. Ano, obdělané mně nepřijde hezké, je to takové nažloutlé, proto jsem nechal pouze surové a to má lepší využití podle mě. Tak. Uděláme zpátky sníh. Nesnáším štěrk. A tak. A tady to teda předěláme a to samé uděláme úplně na všeckých. Boli na všech. A to nechci takhle. Darebák jeden. Tak, jak vidíte, trošku jsme posunuli ten žebřík, byl tady původně, teď jsme ho dozapustili takhle jedno dovnitř. Ah, tyjo, to je super pohled, ten strop je odporný, ten musím nějak zbourat, ale pohled je to krásný na toto naši spirálu. No jo. Tak. Sníme to a teď jdeme ještě předělat strop. Tak, hop, hop, doufám, že mám dost břízového dřeva na to, abych to dodělal. Okay, tam bude patřit. Sem bude patřit sníh. Tak, sem by měla patřit bříza, ale tady se bude chodit nahoru. Takže přesně takhle jsem to chtěl. Tak, tohle je můj systém, kterým to nejspíš udělám. Možná ještě nějak jinak vymyslím osvětlení, že bych dal třeba tady místo těch prostředních, nebo op jedno, ty, glowstone, je to možné. To všechno vyzkouším potom. Takže takhle to bude design a abych to nedělal všechno takhle při kameře dlouze a tohle, tak to tady ustřihneme a až to bude hotové, tak se ozvu. Tak zatím. Tak lidi, ozývám se trochu dřív. To protože dělám se to první chodbu a co? Narazil jsem na diamanty. Upřímně to nechápu, ale jsem za to strašně rád. Tak si to vykopeme. Wow, ale těch tu je, vám řeknu. Wow, to je snad největší naleziště diamantů, co jsem viděl. 10 diamantů v jednom. Hovno, teda pardon, ale ty kráso. Tohle je něco enormního, jako fakt tohle se mi ještě nestalo, že by 10? 10? No dobře. Tak, takhle, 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 takhle. A takhle to bude pokračovat furt dál. Tak jo, tak se ozvu zase potom. Tak jsem konečně zpátky. A už to mám skoro hotové, jak vidíte, musel jsem ještě dostosovat břízy, kopal jsem sníh, tady jsem dostavil trošku těchle.
A nakonec jsem to dole vymyslel ještě jinak, a to, že jsem odkopal tady tyhle ty díry a nakonec toho vzniklo tohle. Je to dost pěkný, tady to ještě musím dodělat, došel mi totiž sníh. Tak jsem si pro něho šel nahoru. Doufám, že mi vystačí. Musíme tomu věřit. Tak. Nevadí, vypadnou čtyři. Protože mám fortune na lopatě. Já se bojím, že to nebude stačit. Já se bojím, že to nebude stačit. Ty vole, ono to fakt nestačí. Čtyři sněhy mě chybí. Čtyři. Jo, a tady mě chybí adesit. A diorit. Tady nic. Takže adesit a diorit a ještě sníh. Tak jdeme ještě nahoru a tady se rovnou schovám tu břízu, protože bude se postupně přece doplňovat logicky, ne? Tím, že budem dokopávat další chodby. A teď nechápu, proč je tady taková tma. Já jsem vlastně zazděl tam ten vršek, takže sem nesvítí sluneční světlo, jasně. Tak jdeme ještě pro jednu várku sněhu. Jedna várka pro mě znamená vzít lopatu a úplně ji zničit na tomuto sněhu. Jde to docela rychle. Jako. Hele, naše farma je už dorostená, což potom půjdu sklidit, ale to až mimo kameru. Chci ještě prostě vidět, jak to celkově vypadá ten vzhled toho nově zařízeného branch má je nového dolu. Už to bude. Tak, výborně. Teď to spojím. Je to vždycky přibližně tak. Tak vidíte. Je to tak a dva. Tak a dva. Tak. Všechen sněh nám na to padl, ale my ho máme vesměs nekonečno, když si tak vezmete. Tak. A je to tam. Jop. Šup, šup. A takhle, takhle. No. Ukáž. Všude to mám ten sníh, jo. Ježíš Maria, ještě jsem zapomněl na ten. No, proto skočím potom. Takže ještě osvětlíme. To je OK osvětlené. Tam je jedno neosvětlené. Tady je všechno osvětlené. Taky, taky. A tady vesměs. Mohl bych vlastně. Proč ne? Třeba se toto bude vyjímat. Jo, to je docela pěkné. Tak to necháme takhle. A sem schovám teda břízu, sem schovám sníh. Snowboardy do sebe. Ještě k tomu. Máme jeden stone přebytečný, takže ještě ten diorit a andesit. Tak jo, proto už dojdu nějak, spravím ještě ten strop a díky, že jste se teda koukli, sice to asi pro vás nebylo moc dlouhé, ale já jsem tady hodinu předělával toto, musel jsem ještě stromy těžit, sázet, vyrůstat, ten sníh ještě kopat a všechno vybůrat a postavit, asi hodinu to zabralo, pro vás to bylo nevím 15 minut, 20 minut videa, takže doufám, že se vám líbí náš nový styl design branchmineu, no, branchmineového. Chodby branchmineové padacího otvoru, prostě celkově branchmineu zařízeného a
Určitě se budu těšit na vaše komentáře, dejte like, odběr a díky za zhlédnutí, mějte se těpéro.